lidi, zdravím vás u nového videa a dneska točím tady, to nemusíte řešit, ale bude to taková nová série videí, něco jako je vlog, jakoby, a první vlog bude z mých oblíbených 2 spotů a první spot bude Jilemnice, takže určitě top, doporučuji tam zajezdit. A Jilemnice, tam jsme byli s Hinkem a tam to bylo určitě super. Polítali jsme tam nějaký triky. A druhý spot to bylo sice o pár dní a pak jinak, ale je to vlastně takový week vlog to bude. Vždycky nějakého týdne třeba. A to jsme jeli do Stráže, to jsme zase s Domčou, toho nevím, jestli znáte, mohli byste. A jestli tak se určitě nekoukněte na video tohle a tam ho třeba poznáte, je to brutální frér, taky umí jezdit dobře. A v té Stráži nám umělá inteligence zadává triky. Tak jestli vás to zajímá, tak koukejte na tohle video. Jdeme na to. Jedem. Tady malý dvojáček. Shark Feather jenom kinknu. Takový voníček, ale co už. Ještě jednou dvojákos. Teď trochu klouže, kinknu, šláp. Přepálec. Pohodka. Jedem. První susák, že vy? Dáme si tobogán. Dáme si tam dirtík. Ještě jsem ho nedal, to jako není nic velkého, ale pošvedíme to s klidem. Jste popek. Pohodka a rozježděníčko. Tady Hinek mi to dal one foot, tak já si ho dám. Není to můj oblíbený trik, ale takhle jsem já přes řídítkama. Před. Ona to tak, ale dobré. Já si dám, pak půjdem teďka na velký step a dám si teď suicide závěr, takový závěr. Dávej. Jedem? Tobogan možná? To je rána. Si dáme zase velký step up a možná tam padne suicide. Lidi, zdravím vás u nového videa dneska. Čau. Tady s Domčou a bude to zase šet ve Stráži, teď co je to samá stráž. A jestli vám to vadí, tak tohle video nekoukejte. A bude to dneska video tady s Domčou, počkej, vám to, no tak. Já jsem to nenatočil, no. A zkusíme, uděláme takový video, kde nám umělá inteligence zadává triky. Domča. Lehčí triky asi ne. A já si dám ty těžší, tak. Jo, pojď. Side flip! No, vidíte, Domča trénuje side flip. Tak já budeme kecávat a dáme si hned první trik. Takže první trik, co nám umělá inteligence zadala, je table. Dáme to asi oba. Podívám se tam, jak nám to zadala. A nebudeme to kecávat a já to jdu zkusit. To je sice úplně začátečnický trik, ale Domča tady poprvé s bajkem, má sice klasický klasického horáka, ale dá to, tak já jdu první. Že nejvíc základní trik, co tady máme od umělé inteligence, je table. Takže teď to další trik, Domča to jakž tak dál, já taky. Na GoPro se vám doufám líbí záběr, řekněte mi do komentářů. A určitě počkejte ještě na konec, budou tady padat i velký triky, jako je třeba backflip a je třeba ještě víc. To je budoucnost, ale teď si dáme no-hander a zkusím kondor
až to nebude jak Suicide. Já vám to hodím, já to zadala a jdu na to. Jdem na to. Teď si dáme, no Kondor možná, tak jedu. Čuluju v Molitanu a Fanda jede. Ty vole, hezky. Takže další trik by mohl být 3.6, hodím vám to sem. A my budeme toho kecat tady na to. Hezky. Ano. Strašný, takže si dáme zopáčko. Ježišmarja. To nebylo poslední. Vyhoří, jak si dáme za chvilku, až se teď jsem mi zadala umělá inteligence neknek, tak si dáme neknek, tady vám to dám, tady asi. A jdu to zkusit neknek, nemám moc rád, vždycky si narazím kůle, ale teď to dám, třeba to padne, jdem na to. Takže triklistů samozřejmě nebude chybět backflip, ahoj Domčo. A samozřejmě umělá inteligence mi ho zadala, takže budeme ho muset dát. Tak držte mi palce, dejte like, odběr, až si dáte... A nezapomeňte sdílet kanál. Tak to je jasný, Dominik vám to pěkně dořek a pokud dám backflip, tak si doufám zasloužím odběr. Tak jdeme na to. Jdeme. Dáme si dáme tire grab. Bereš? Tak jest, jdeme. Jdeme, no to je to easy. Dáme si park jen tak do bonusu. Tady to bylo tyčko. To si vejdeme. Box. Ještě jednou tady funboxová část. Aspoň trochu jump.